Miloš Hubáček, ofenzíva v Pacifiku. Část šestá. Po odplutí Nikolese a Redfordu zůstalo ve vodě Kulského zálivu téměř 300 námořníků z posádku potopené Heleny. V radích hodinách 6. července vytvořili dvě velké skupiny. První z nich o 88 mužích vedená velitelem křižníku kapitánem Charlesem Sesilem, se soustředila kolem tří motorových člunů, z nichž každý vlekl na zlaně záchranný prám. Po celý den tato malá flotila bojovala se sílícím větrem a vodními proudy, až se jim po podařilo dosáhnout ostrůvku vzdáleného sedm mil od pobřeží Nové Georgie. Byli zachráněni následujícího dne ráno, když jejich signály zahlédly na palubách torpedoborců Gwyn a Woodworth, vyslaných je hledat. Druhá skupina o 200 mužích měla daleko horší osud. Neměli ani záchranné sluny, ani prámy. Zpočátku se schromáždili kolem prostřílené přídě křižíku. Ta se však pomalu potápěla a hodností nejvyšší důstojník, korvetní kapitán ŠIU, který převzal velení, zvažoval, co v této těžké situaci dělat. Na jihu se sice rýsovalo pobřeží Koloma Bangary, a byl, ale bylo příliš daleko a navíc bylo obsazeno nepřítelem. Dopoledne 6. července je spozorovala osádka průzkumného liberátoru, schodila jim všechny záchranné vesty, které měl letou na palubě, a čtyři nafokovací gumové čluny. Víc nebylo v jejich silách. Jeden člun se po dopadu na hladinu nerozložil a potopil se, a tak téměř dvěma stům mužům zůstaly tři malé čluny a pár vest. Do člunů naložili raněné, ostatní se jich přidržovali, vzájemně se podporovali a hodiny ubíhaly v čekání na záchranu. Mnoho námořníků bylo oslepeno olejem a naftou pokrývající hladinu všude kolem, vyčistit si zanicené oči však nebylo čím. Korvetní kapitán Shiu nakonec rozhodl, že za těchto stále se zhoršujících podmínek není jiné řešení, než se pokusit dosáhnout kolomám Bangary. Začala strastiplná a na báze. Námořníci plavali a tlačili před sebou gumové čluny, ale vodní proudy je přes všechno úsilí od ostrova vzdalovaly. Přilnavá nafta se stále držela kolem a stěžovala pohyby. Na druhé straně ale odpuzovala žraloky, takže skýtala jistou ochranu před těmito nebezpečnými dravci. V pálícím slunci, bez vody a potravin, docházely síly. Ranění umírali, jiní zase spanikařili a snažili se ke kolomangaře doplavat na vlastní pěst. Byl to však naprosto zoufalý a sebevražený pokus. Ráno 7. července se na obzoru objevily obrysy ostrova Vela Lavela. Znovu světla naděje a nešťastníci vynakládali poslední síly, aby se k ostrovu dostali. Pokoušeli se o to celý den a noc. Mnoho z nich podlehlo vyčerpání, ale ti, co vydrželi soustředění kolem jednoho gumového člunu, přirazili následující den v poledních hodinách k pobřeží. O něco později přistáli o 8 mil dál zbývající dva čluny. Ovšem velká skupina ostrov minula. Proud byl přes všechno nadlidské úsilí silnější a hnali ji na sever ke vzdálenému ostrovu Shortland. Ti, kteří naprosto vyčerpáni dosáhli vela lavely, měli štěstí. Přestože byl ostrov obsazen japonskou posádkou, Hned po přistání jim přispěli na pomoc pobřežní pozorovatelé Henry Jesslin a Robert Fiers a s nimi značný počet přátelsky nakloněných domorodců. Ze svých skromných prostředků jim poskytli jídlo, léky, oděv a Jocelyn o situaci uvědomil vysílačkou kvadal Neprodleně bylo třeba organizovat obranu, neboť přistání velké skupiny trosečníků nemohlo nadlouho uniknout pozornosti nepřítele. Bylo nutno stáhnout se hlouběji do džungle a major Kelly od námořní pěchoty, který byl mezi trosečníky, vyzbrojil co nejvíce bojeschopných mužů vším, co mohlo posloužit jako zbrání. Zatímco domorodci nepřetržitě hlídkovali na přístupových cestách z nitrozemí k pobřeží. Víc udělat nebylo možno. A teď už zbývalo jen čekat, až přijde pomoc. Admiral Holzy dopřál posádkám křížníků a torpedovorců operujících z Tulašské základny jen pět dní klidu a večer 11. července je vyslán do další akce. Operační skupina kontradmirála Stentona Merrilla, složená ze čtyř lehkých křižníků a čtyř torpedovorců, napadla palbou děl japonská postavení u Mundy. Ve stejnou dobu operační skupina kontradmirála Waldena Ensworse, tvořená třemi lehkými křížníky, zničenou Helenu nahradil přitom novozélandský lídr Lia Lander a pěti torpédoborci zajišťovala přepravu zásob vojákům plukovníka Liversedže, kteří se pracně prodírali džungli na severním pobřeží Nové Georgie. Obě uskupení se po splnění úkolů vrátila před polednem 12. července na základnu, ale již za pár hodin obdržel kontradmiral Ensworth rozkaz vyplout znovu. Na Holzyho velitelství totiž dostali zprávu od pobřežních pozorovatelů, že v ranních hodinách opustil Rabaul Tokijský Express, tvořený čtyřmi transportními torpédoborci převážejícím do Vily. 1200 vojáků. Jeho ochranu zajišťovala z bitvy o Kvadalkanál proslavená druhá eskadra torpedoborců, vedená lehkým křizníkem džinsů. Oproti situaci před tři čtvrtě rokem, kdy tato eskadra pravidelně připlouvala ke Kvadalskanálským kanálům, eh, břehům a posilami a zásobami, došlo k jedné významné změně – na musku džinsu již nestál zkušený admirál Raizo Tanaka, který si dokázal vynutit respekt i um američanů a získal od nich přezdívku houževnatý Tanaka. Kontradmirál se netajil tím, co si myslí o nasazování cených torpedoborců, kterých navíc měli Japonci zoufalý nedostatek jako zásobovacích plavidel. I když jeho kritika byla oprávněná, v císařském námořnictvu takovouto iniciativu považovali za těžké porušení subordinace a Tanaku odvolali do Japonska. Jeho místo na džincu zaujal kontraadmirál Shunji Izaki, proti kterému nyní plul Ensworth s lehkými křížníky Honolulu, Leandr a St. Louis a dvěma eskadrami torpedovorců kapitánu McInterney a Ryana. O půlnoci z 12. na 13. července Americká operační skupina minula nejsevernější výběžek Nové Georgie. Nebe bylo jasné. Vál slabý jihovýchodní vítr, který jen lehce čeřil hladinu lesknoucí se v měsíčním světle. Již před hodinou byla na všech lodích vyhlášena bojová pohotovost. 36 minut po půlnoci hlásila hlídkující černá kočka, že se ve vzdálenosti 26 mil proplouvá rychlostí 30 uzlů v kurzu 128 stupňů, křižník a pět torpedoborců. Šlo o Izakyho podpůrnou skupinu. Ainsworth okamžitě sformoval své lodi do kolony, kdy vpředu plulo pět torpedoborců kapitána Meky Ireneje, následující křižníky a sestavu uzavíralo pět torpedoborců kapitána Rajena. Rychlost byla zvýšena na 28 uzlů. Víc nedokázal novozelandský Leandr ze svých strojů při největší snaze vyždímat. Podle dispozice, se kterou Ainsworth před vyplutím seznámil velitele všech lodí, hodlal v nadcházejícím střetnutí postupovat stejným způsobem jako v nedávné bitvě v kůzkém zálivu. Neodhalili Japonci spojeneckou skupinu předčasně, zahájí po navázání kontaktu bojčelní eskadra torpedoborců útokem torpédy. Hned na to se křižníky obrátí k nepříteli bokem, aby mohli pálit plnou boční salvou, zasypou jej granáty a poté provedou nový obrat, kterým se vyhnou vystřeleným japonským torpédům. V jednu hodinu po půlnoci radiolokátor na Ensworthově v lajkovém křižníku Honolulu hlásil kontakt. Mac Rejovi torpédoborce vyrazili a o devět minut později vypálili salpu torpéd na nepřítele vzdáleného v tu chvíli 5 mil. Významný předpoklad, na kterém americký kontradmirál založil svůj plán, se však nesplnil. Japonský svaz disponoval zařízením, o kterém američané dosud nic nevěděli a které umožňovalo zachytit nepřítelem vysílané elektromagnetické vlny v době, kdy byla vzdálenost příliš velká na to, aby se pod odrazu vrátili na obrazovku vysílajícího radiolokátoru. Již dvě hodiny předtím, než se na matnici radaru Honolulu objevil první světlý bod, kontradmirál Izaki o Einzwarsově věděl a vyhodnocení přijímaných elektromagnetických impulsů mu o hodinu později umožnilo stanovit se značnou přesností i jeho kurz. Takto informován se Izaki rozhodl zautočit torpédy okamžitě, Jakmile bude mít nepřátelská plavidla na dostřel, a to také učinil prakticky ve stejnou dobu, kdy odpálil svá torpéda Mek Irenei, Hned poté křizník džinsů rozsvítil světlomet a zahájil palbu hlavními děly. Ensworth vyčkával, až i jeho tři křižníky zkrátili vzdálenost o nepřítel od nepřítele na pět mil a když se tak stalo, též dal rozkaz k palbě. Děla se zaměřila jako na hlavní cíl na vlajkový křížník džinsů. Honolulu vypálil pět salv 152 mm, mm, granátů, když jej pilot černé kočky kroužící nad japonským uskupetním rádiem upozornil, že je třeba palbu o 200 metrů prodloužit. Již minutu po korekci oznamoval oranžový záblesk v nástavbách džinsů první úspěšný zásah. Poté se všechny tři spojenecké křižníky soustředili na nepřátelskou vlajkovou loď a vypálili na ní v krátké době 2630 granátů. Posádky lehkých křižníků Holzeova 3. rodstva vypracovaly techniku palby 152 mm hlavních děl tak, že se o nich hovořilo jako o 152 mm kulometech. Její zničující účinek nedal na sebe dlouho čekat. V jednu hodinu 17 minut měli z džinsu rozbité kormidlo a více než deset granátů zasáhlo kotelny. Životodárný přísun páry strojovnám ustal. Křižník se začal zastavovat a to právě ve chvíli, kdy dorazila McInerejova torpéda. Jedno explodovalo v zadní strojově, strojovně a zakrátko zasáhla křižník druhé. Hořící loď zahalena plameny se rozlomila a obě části mizely pod hladinou spolu s nimi kontradmirál Izaki, velitel a 482 námořníků. Jen malému množství mužů se podařilo včas skočit do vody a od potápějícího se vraku odplavat. V době, kdy se nad Jinsu zavřely vody, byla téměř u cíle japonská torpéda, kterým trvalo zhruba 10 minut, než překonala vzdálenost dělící obě bojující uskupení. Kontraadmirál Ensworth sice v souladu se stanovenou taktikou vydal svým lodím rozkaz k manévru, kterým se měli v kritickou chvíli obrátit k nepříteli záděmi, ale na neštěstí právě v rozhodujícím okamžiku vysadil mezilodní komunikační systém. Rádiem z Honolulu předávaný příkaz na ostatních lodích svazu nepřijal. Když jejich velitelé viděli, že se vlajkový křižník obrací, snažili se jej sice následovat, ale v oblacích kouře ze spáleného střelného prachu spozorovaný manévr Honolulu pozdě. Nejhůře na tom byl Leander, který měl ze všech tří knižníků největší poloměr obratu a zatáčel ve velkém oblouku. V jednu hodinu 22 minut jej japonské torpédo dostihlo. Výsledkem bylo 28 mrtvých a vyřazení lodi z dalšího boje. Ostatní plavidla měla víc štěstí, i když jedno torpedo proplulo v těsné blízkosti torpedoborce Redford a další dvě se téměř otřela o torpedoborec Jenkins. Situaci na hladinech stále sledující Černá kočka hlásila, že čtyři nepřátelské torpedoborce se vysokou rychlostí vzdalují na sever. Na to Ainsworth přikázala Redfordu a Jenkinsu, aby zůstali v blízkosti poškozeného Leanderu a zbývající tři torpédoborce mek Inerejovi eskadry esk, vyslal stíhat unikajícího nepřítele. Křížníky až do poslední chvíle pálili na potápějící se džinsů a poté se soustředili na pátý japonský torpedoborec Mikazuki, který se po nějakou dobu zdržoval v jeho blízkosti. I ten se zakrátko vydal stejným směrem jako ostatní čtyři pravidla japonské podpůrné skupiny, a když je nenašel, jeho velitel rozhodl o návratu na základ. Čtyři japonské torpedoborce však neprchaly, jak se milně domníval americký kontradmirál. Pouze se uklidili do bezpečné vzdálenosti, kde, skryty dešťovou přeháňkou, nabíjeli prázdné torpedomety. Jejich obsluhám se tuto obtížnou operaci podařilo provést v pouhých 18 minutách obvykle trvalo nahrazení vystřelených torpéd dobře vysvíčeným obsluhám za ideálních podmínek kolem 25 minut. Nebylo nějak snadné dotlačit třítunová monstra po kolejnicích na vybrující palubě k torpedometům, vyzvednout je a umístit v odpalovacích rourách. Při spěchu, s jakým to bylo v bojových situacích prováděno, také často docházelo k těžkým úrazům, ale i smrtelným nehodám. Když nabíjení skončilo, kapitán Yoshima Shimai, který převzal po kontradmirálovi Izakim velení zbytku podpůrného svazu, zahájil nový útok. Po potopení Jinsu a odplutí Mikuzakiho světlé body označující japonská plavidla zmizely z obrazovek radiolokátorů, radio, radio jak na torpedoborcích nerejových tak na Ensorsových křižnících a torpedoborcích kapitána Ryan. Když McInnerey žádné nepřátelské lodi neviděl, domníval se, že jsou buď potopeny, nebo se jim podařilo uniknout. S kontradmirálem, od něhož byl nyní vzdálen 10 mil západním směrem, nemohl navázat spojení a vyžádat si další rozkazy, neboť radiostanice sloužící ke vzájemné komunikaci jednotlivých plavidel uskupení byly na takovou vzdálenost neúčinné. Měl za to, že se Ainsworth vrací k Tulagi, proto i se svými třemi loďmi zamířil stejným směrem. Ale kontradmirál zatím na návrat nepomýšlel. Věřil, že po zničující dělostřelské palbě musí být japonské torpédoborce poškozeny a nechtěl je nechat uniknout, dokud bude alespoň trochu naděje na jejich dostižení a zničení. Honolulu, St. Louis a pět rajenových torpedoborců proto nejvyšší rychlostí zamířili na sever. Kdyby Ensworth v tuto chvíli boj zastavil, mohl být dosavadní výsledek setnutí nazývaného bitva v Kolombangary považován za vítězství spojeneckého svazu. Japonský vajkový křižník byl potopen za cenu poškození jednoho vlastního křižníku. Americký velitel však nemohl tušit, že se situace vyvine jinak a už. V jednu hodinu 56 minut ohlásil radar na Honolulu skupinu lodí na levoboku ve vzdálenosti 11 mil. Nebylo ale jasné, jde o nepřítele nebo torpédoborce kapitána McInnereje, se kterými bylo již nějakou dobu přerušeno spojení, a jde o nepřítele, jsou i to lodi, které se účastnili předchozího střetnutí, nebo jiné. To se nevědělo. I když Ensworth by byl nejraději zahájen na neznámá plavidla palbu dřív, než se přiblíží na účinný dostřel torpéd, váhal. Ani rozkaz k ověřený pozice všech vlastních torpedovorců nic nevyřešil. Trvalo téměř sedm minut, než došly odpovědi, ale ne ode všech. Nejistota zůstávala. Ve dvě hodiny tři minuty dal kontradmirál příkaz k vystřelení osvětlovacích granátů. Když se rozářili, bylo zřejmé, že se neznámá plavidla vzdalují. Z toho Ainsworth nabil konečně jistoty, že jde o nepřítele a proto nařídil obrat o 60 stupňů k odkrytí hlavních děl pro plnou boční salvu a zahájit palbu. Tento obrat přivedl křižníky Honolulu St. Louis a torpedoborec Gwyn přesně do dráhy blížících se 31 torpéd, Vystřelených neznámými plavidly. Šlo o skupinu čtyř torpédoborců kapitána Shimakiho, které se po jejich odpálení dali na rychlý ústup. Ještě dříve než Honolulu a St. Louis stačili vystřelit první salvu, zahlédla hlídka na Honolulu torp... stopu torpéda, které minulo loď ve vzdálenosti několika metrů a burcovala na poplach. Za několik vteřin, ve dvě hodiny osm minut, byl zasažen St. Louis. Torpedo se zabořilo do jeho přídě. Velitel Honolulu, kapitán Robert Heiler, zoufale manévroval a prudkými změnami kurzu se snažit vyhnout dalšímu smrtonosným náložím. Čtyřikrát nebo pětkrát se mu to podařilo. Nakonec i jeho lodí otřásl výbuch když torpedo podobně jako u St. Louisu zasáhlo pří. Poslední a nejtvrdší úder dopadl na torpedoborec Gwyn, plující před Honolulu. Torpedo explodovalo ve strojovně, ve středu lodi, k obloze vyšlehl ohnivý sloup a v neskutečně krátké době byl Gwyn po celé délce zahalen plameny. Kapitán Heiler měl co dělat, aby se s poškozením Honolulu hořícímu Gwynu vůbec vyhnul. Naštěstí pro oba křižníky tím, že zasáhla jejich přídě, nespůsobila japonská torpeda ani větší ztráty na životech posádech ani nezničila či nepoškodila žádný z důležitých lodních mechanismů tak, aby to mělo za následek ochromení lodi. Honolulu měl obzvláštní štěstí, neboť na jeho záď narazilo na čáře ponoru i druhé torpédo, ovšem neexplodovalo a zůstalo po nějakou dobu, než odpadlo zaklíněno v plátech pancéřové obšívky. Velitel obsluhy rychopalného děla, umístěného na zádi, telefonicky žádal můstek, aby mohl opustit postavení, neboť přímo pod ním je zapíchnuto torpédo. Telefonista na můstku se jeho snažil se smíchem odbít, až opakovaná žádost byla předložena kapitánu Heilerovi, který udělil souhlas, pokud si je velitel děla jist tím, co tvrdí. A byl si hromský jist. V dopoledních hodinách, když loď odplouvala k Tulagi, vysledli členové posádky, jejich stanoviště se nacházela v ohroženém prostoru, k lodnímu kapitánovi delegaci, která mu měla poděkovat za jeho účinné modlitby. Za to zcela beznadějná byla situace torpedoborce Gwyn. Posádka se sice zpočátku pokoušela se zuřícím živlem bojovat, ale veškerá statečnost a obětavost se brzy ukázala marná. Hořící loď se pomalu potápěla, a v půl desáté dopoledne 13. července byla její agónie ukončena dvěma americkými torpédy. Dva důstojníci a 59 mužů posádky zahynulo. Na Honolulu pracovní četa vedená lodním tesařem podepřela přídivé vodotěsné přepážky a křižník byl schopen plout rychlostí 12 až 15 uzlů. Stejně na tom byl i St. Louis s přídí vyhnutou explozí na stranu a třetí lehký křižník Leander, první oběť noční bitvy. V časných radních hodinách 13. července se pochroumané křižníky v doprovodu či torpedoborců pomalu vraceli na Tulašskou základnu. Protože neunikly pozornosti nepřátelských průzkumních letounů, mohl kontradmirál Ensworth téměř s jistotou předpokládat, že za denního světla se jej pokusí napadnout a dorazit japonské bombardéry požádal proto kontradmirála Turnera o poskytnutí letecké ochrany. Bylo to prozíravé opatření, neboť krátce po rozednění přilétlo 18 střenhlavých valů, provázených 20 zeke. Ternerem vysané stíhačky z letiště na Raselově ostrově byly na místě včas a v dostatečném postu, aby po krátkém boji útočníky rozehnali. Ainsworthův svaz připlul v pozdních odpoledních hodinách 13. července na Tulagi. I když vracejícím se lodím bylo připraveno vřelé přimítání s námořní hudbou, jako při návratu z Velkého vítězství, kontradmirál a většina jeho mužů pocitovali zklamání. Uvědomili si, že opět podcenili japonská torpéda, příliš se přiblížili k nepříteli a přecenili přednosti radaru. Ve střetnutí s nepoměrně slabším protivníkem zaplatili za zničení jednoho jeho křižníku těžkým poškozením tří vlastních a ztrátou torpédoborce. Navíc se kontradmirálu Izakimu, i když jej to stálo život, podařilo úkol, kterým byl pověřen splnit. Čtyři dopravní torpédoborce, vezoucí 1200 mužů posil pro posádku bránící Mundu, se sice na začátku nočního střetnutí na chvíli objevili na radaru torpédoborce Jenkins, ale jakmile zaborácela děla, rychle změnili kurz, nejkračší cestou zamířili k západnímu pobřeží Kolomambangary a tam svůj náklad vyložili. Před čtvrtou hodinou raní propluli prostorem, ve kterém se potopil džinsu, žádné trosečníky však neviděli a pokračovali v návratu do Buinu. Ensworsovi rozpaky nad výsledky bitvy u Kolombambangary jsou patrny i z formulace zprávy, kterou o tři dny později podával veliteli oblasti Tichého oceánu admirálu nemicevi. Zkušený Nimic však dobře věděl, že někdy je hranice mezi vítězstvím a neúspěchem tvořena troškou štěstí a příznivé náhody. V noci z 12. na 13. července 1943 ta troška štěstí zřejmě Ainsworthovi chyběla. Zpráva z Vela La veli od podbržního pozorovatele Jouslina postavila admirála Holzeje a jeho štáb před velký problém, jak zachránit na 165 trosečníků z potopené Heleny z prostoru, který byl plně pod kontrolou japonského letectva z 60 minut vzdálených letišť a ve kterém pravidelně proplouvala nepřátelská bojová plavidla. Ani známá Dumba, hydroplány typu Katalína, používané k záchraně sestřelených letců, ani ponorka nebo torpédové čluny, by si nedokázali s takovým počtem poradit. Nebylo jiné řešení, než vyslat torpédovorce. I když si posádky byly plně vědomy hrozícího nebezpečí, a po nedávných bitvách v Kulském zálivu a u Koloma Mangary, ostřelování nepřátelských postavení a přepravě zásob a munice, na všechny dolehala únava a vyčerpání. Přesto nikdo nechtěl při záchranné operaci chybět. V pozdním odpolední 15. července vypluli z Tulašského přístavu dvě skupiny. Kapitán McInerney se čtyřmi torpedoborci měl odvést pozornost nepřátelského leteckého průzkumu. K vlastní záchranné akci byly určeny transportní torpedoborce Dent a Waters, zajišťované dalšími čtyřmi torpedoborci kapitána rajena. McInerney minul Vela Lavelu a mířil dál na sever. Byl to nejhlubší průnik k horní části Šalomounových ostrovů, jaký dosud spojenecká plavidla provedla. Průběh operace potvrdil správnost zvolené taktiky. Zatímco nad McInerayovým skupením neustále kroužili japonského, letouny japonského nočního průzkumu a japonští velitelé zřejmě znepokojeně uvažovali, co má protivník úmyslu, Dent s Watersem se ve dvě hodiny ráno 16. července přiblížili k břehům Vela Lavely. Když hlídky zahlédly na pobřeží dohodnuté světelné signály, oba torpédoborce spustili čluny, které přivezly prvních 61 mužů. Poté se vydali o 8 mil dál pro druhou skupinu 104 trosečníků. Krátce před pátou hodinou raní se již McInerejova a rajenova plavidla po úspěšném skončení akce vracela k Tulagi. Celkem bylo z posádky křižníku Helena zachráněno 739 mužů, 168 zahynulo. <kly> Zatímco v Kulském zálivu a u Kolomomangary duněla děla a hladinu křižovala torpéda, na Nové Georgii americké jednotky mířící k letišti Munda postupovali neočekávaně pomalu a na severu plukovník Liversage na tom nebyl o nic lépe. Severní invazní skupina se na plukovníku rozkaz vydala krátce po vylodění v ranních hodinách 5. července na pochod k dračímu poloostrovu, jehož západní břeh omývaly vody zátoky Enogai a na jehož východním břehu se nacházel přístav Bajroko. Tři roty zůstaly chránit zásobovací základnu v kotvišti Rice a první prapor námořní pěchoty, třetí prapor 180, 148. pluku a dvě roty třetího praporu 145. pluku americké 37. pěší divize, vedený domorodci, vyrazili na západ do džungle. Brzy se ukázalo, že obtíže pochodu překonávají všechna očekávání. Úzké stezky se klikatily přes pahorky a prolákliny, překážely spletené kořeny, větve, vystupující hrany navrstvených korálů a po celý den trvající déšť nepohodu jenom zvyšoval. Úderný prapor námořní pěchoty, jehož nejtěžší zbraní byly 60 mm minomety, postupoval jakž takž plynule, ale pěšáci 37. divize, vlekoucí těžké kulomety 81 mm, minomety a munici, zůstávali každou hodinu víc a víc pozadu. Příštího dne ráno kolona dorazila k řece Tamakau, rozvodněné vrt vytrvalými dešti. Vojáci neměli ani nástroje, ani čas k vybudování mostu, a tak se pokusili vytvořit ze svázaných kmenů improvizované vory. A na nich převážet těžkou výzbroj. Když se několik vodů převrhlo, položili přes vodu velký strom a po něm přecházeli se vším vybavením. Pár jich sklouzlo do vřícího proudu a dalo hodně práce je zachránit před utopením. Přechod, zahájený předpolednem, skončil až po setmění. Ráno 7. července se kolona rozdělila, námořní pěšáci pokračovali k jižnímu cípu zátoky Enogai a ostatní zamířili na západ do vnitrozemí ke stezce spojující přístav Bajroko s Mundou. Pět hodin trvalo námořním pěchšákům, než překonali vzdálenost 2300 metrů, dělící je od zátoky. A po jejím západním břehu potom pokračovali k misu Enogai. Hlavní síly japonské obrany byly soustředěny kolem přístavu Bajroko, proto se džungly postupující jednotky setkávali jen s menšími skupinami nepřátel a ojediněnými, opevněnými postaveními. K těžkostem působeným velmi obtížným terénem se od 8. července přidal i nedostatek potravy. Z východiště v kotvišti Rice muži nesli potraviny jen na tři dny, protože podle Leversageho plánu měli již za dva dny dosáhnout misu Enogai, kde na ně měli čekat zásoby přepravené po moři. My jsme však dosáhli až 11. července. Poslední dva dny pochodu dostávali k smrti vyčerpaní vojáci jen jednu devítinu a nakonec jednu dvanáctinu denní dávky potravy. Celkově se postup spozdil o pět dní a situace byla tak zlá, že prapor námořní pěchoty byl ztrátami, nemocemi a vyčerpáním zredukován na polovinu. Začínalo být jasné, že vyslání severní invazní skupiny bylo nešťastným rozhodnutím a její jednotky mohly prospět daleko více v bojích u Mundy, kde situace nebyla vůbec růžová. 169. a 172. pluk 43. divize, vysazené 2. a 3. července na pláni Zanana, se měli podle plánu generálmajora Hestra přesunout ke 4 km vzdálené řece Barike a odtud 7. července zaútočit na letiště v Mundě, ležící dalších pět kilometrů západním směrem. Operaci velel zástupce velitele 43. divize, brigádní generál Leonard Wink. Objevily se však nepředvídané těžkosti, které všechny plány zvrátily a postup uvázl. Terén mezi Zananou a Mundou tvořily bažiny kamenité pahorky tyčící se do výše až 100 metrů a mezi nimi se proplétaly potoky a říčky. Koruny palem se spojovaly v téměř nepřerušený příkrov nad změtí vychřínívajících kořenů, vysoké trávy a křovin. Viditelnost byla pouhých několik metrů, cesty žádné. Hřebeny a pahorky vytvářely nepřehledný labirint a mapy, které měly vysazené jednotky k dispozici, byly založeny na snímcích leteckého průzkumu. Jasně ukazovali pobřežní linii, ale to bylo všechno. Vnitrozemí se jevilo jako jednolitá plocha pokrytá džunglí. Potíže násobilo vlhké, dusné vedro a spousty bláta. Ne 6. července američané blížící se k řece Barike poprvé narazili na nepřítele. Za dne docházelo pouze k občasným přestřelkám. Horší situace nastala, když na džungli padla černá, tropická noc. Představivost unavených vojáků vykonala své. Japonci se ukázali jako dobří psychologové a využívali noční tmy k neustálým útokům na napjaté nervy protivníka. Jejich pohyby, pokřikování a občansná střelba nenechávali nikoho v klidu. Vojáci 43. divize neměli zkušenosti z bojů v džunglích, proto viděli nepřídele všude kolem sebe. Fosforeskující, tlející kmeny se proměnily v japonské signály. Těžký pach džungle připomínal otravné plyny. Popolézající suchozemské kraby měly za blížící se Japonce. Kolovaly divoké pověsti o japonských vojácích pronikajících za nocí do okopů a podřezávajících a spící američany. Ti potom divoce stříleli na vše podezřelé, do tmy házeli granáty, které se odrážely od kmenů palem, padaly zpět do amerických postavení a tím se zmatek ještě zvyšoval. Neboť exploze byly pokládány za důkaz nepřátelského útoku. Řada mužů se dokonce ve tmě vzájemně pobodala. A ráno bylo dokonce několik mrtvých. Za těchto okolností noc vůbec nepřinesla potřebný odpočinek a vojáci se po rozednění vydávali na další pochod nevyspalí a unaveň. Až pozdě odpoledne 8. července dosáhli oba pluky řeky Barike. V ranních hodinách příštího dne měli vyrazit proti Mundě, obsadit vyvýšeniny západně od řeky a zaútočit na letiště. Už ranní přechod rozvoděné řeky byl problém. Vojáci obtížení výstrojí, zbraněmi a municí se brodili vodou sahající jim mnohdy až po ramena. A když dosáhli druhého břehu, zapadali do bažin, zaplétali se do popínavých rostlin, téměř každý metr cesty museli prosekávat mačetami. I malé oddíly měly problémy se spojením. Velitelé neviděli na své muže, byť od nich byli vzdálení jen několik metrů, protože tropická vegetace vytvářela neprůhledné stěny. Bylo proto rozhodnuto postupovat v kolonách. Jeden voják těsně za druhým. To ale přinášelo další těžkosti. Jeden nebo dva Japonci, ostřelující čelo kolony, dokázali zastavit celý prapor. Do večerních hodin 172. pluk postoupil o tisíc metrů, 169. pluk ještě méně. 10. července obtížný pochod pokračoval a do večera se podařilo překonat asi 1300 metrů. Zeslující odpor nepřítele nasvědčoval, že se útočníci blíží k hlavní linii japonské obrany. V tuto dobu se začaly objevovat i vážné zásobovací potíže. Značný počet mužů bylo třeba vyčlenit jako nosiče munice, potravin, pitné vody a k evakuaci raněných, čímž se bojeschopnost celého uskupení podstatně snížila. Za této situace generál major Hester, především proto, aby zkrátil zásobovací linii, nařídil 172. pluku změnit směr postupu na jich k pláži Liana. Lia, bylo, to, bylo to, další ze série nešťastných rozhodnutí. Jednak měla být na, za východiště zvolena rovnou tato pláž, a ne podstatně vzdálenější za Nana. A když už Hester došel k závěru, že Lajánu je třeba jen nutno přece jenom obsadit, měl k tomu buď použít čerstvých sil, držených v záloze na ostrově Rendova, a nebo 172. pluk stáhnout zpět na Zananu a odtud na Lajánu přepravit po vodě kolem pobřeží a ne volit nesmírně vyčerpávající cestu džunglí. Od počátku pochybná taktika se také v následujících dnech naplno projevila na průběhu bojů a útok se dostal do slepé uličky. Japonci začali vyvíjet značnou aktivitu. Podařilo se jim vklínit mezi oba americké pluky a třeba říci, že nechybělo mnoho, aby se veliteli japonské posádky na Nové Georgii, generál Meju Sasakimu, podařilo přinutit američany k ústupu. Tento neočekávaný a neuspokojivý vývoj události na Nové Georgii znepokojil admirála Holzeje a velitele jeho pozemních sil, kromě námořní pěchoty, generál poručíka Millarda Harmona. Již na počátku vylodění Harmon pokládal velení generálmajora Hestra, původně velitele 43. divize, všem vojskům operujícím v souostroví Nové Georgie za pouze dočasné a hodlal je po obsazení mundy svěřit generálmajoru Oskaru Grinswoldovi, veliteli základny na Kvadalkanálu a současně veliteli 14. armádního sboru, tvořeného 25., 37. a 43. pěší divizí a divizí Amerikal. Po neustěšených zprávách přicházející z Nové Georgie dal Harmon Griswoldovi rozkaz přesunout se 11. července na ostrov Rendova s částí štábu 14. sboru seznámit se se situací a podat podrobné hlášení. Již následujícího dne Griswold sděloval, že věci jdou špatně a žádal, aby byla na Nové Georgii neprodleně nasazena 25 a zbytek 37. divize s tím, že si nemyslí, že by 43. divize sama byla 100 mundu obsadit. Tato informace měla okamžitý účinek. Admiral Holzy nařídil Hermonovi, aby převzal plnou odpovědnost za pozemní operace na Nové Georgii a učinil všechny kroky, které pokládá za nutné k rychlému obsazení mundy. Na v rozkaz vystřídal o půlnoci z 15. na 16. července Griswold generál Majora Hestera, který se vrátil do čela 43. divize. Současně velitelé 25. a 37. divize na Kvadalkanálu dostali pokyn připravit svoje jednotky k přesunu na Novou Georgii. Ve stejnou dobu došlo i k další významné změně. Kontraadmirál Turner, předal velení jihotichomorských invazních sil kontraadmirálu Theodoru Wilkinsonovi, dosavadnímu zástupci admirála Holzeje, a odletěl do Pearl Harboru, kde převzal středotichomorské invazní síly. Krátce předtím se totiž objevily vážné rozpory mezi Turnerem a Hermonem, když kontraadmirál vehementně obhajoval generál Majora Hestra, Tvrdil, že Hester řídil operace na Nové Georgii způsobem, který zaslouží obdiv a jeho odvolání by nebylo na místě. Admirál Nimitz podrobně informoval Holzim: Zřejmě nechtěl, aby neschody mezi dvěma významnými veliteli v Jižním Tichomoří, Turnerem a Hermonem, pokračovaly, proto Turnera pověřil jiným úkolem. V žádném případě to neznamenalo oslabení kontraadmirálova postavení. V následujících dvou letech řídil velké vyloďovací operace v Gilbertově a Maršalově souostroví, v Marianách, na Ivo Jimě a na Okinavě. Při podrobnějším rozboru situace stejně vyvstává otázka, zda nedůvěra projevená Hermonem Hestrovi byla plně opodstatněná. Hester, jehož 43. divize, neměla žádné zkušenosti s války. V těžkých podmínkách tropické džungle sice učinil některá chybná rozhodnutí a nakonec byl japonskou obranou u Mundy zastaven, ale na druhé straně i Griswoldovi se podařilo prorazit až po nasazení dalších dvou divizí a po třech týdnech tvrdých bojů. Generál Griswold nehodlal zahájit ofenzivu proti Mundě, dokud neobdrží posily. Než dorazili, učinil zatím v týlu všechna potřebná opatření ke zlepšení zásobování a lékařské péče o raněné, nemocné a válečné neurotiky, jejichž počet hrozivě narůstal. Každý den opouštělo přední linie 50 až 100 těchto nešťastníků, postižených psychoneurózami a duševními poruchami, kteří neunesli žátěž bojů v džungli. Po řadě dnů, kdy jen výjimečně mohli spát celé dvě hodiny, ve špinavé a potrhané uniformě skýtali obraz naprostého vyčerpání a apatie s bezvýraznými tvářemi, třesoucíma se rukama a jednáním robotu. Podle vyjádření šéf lékaře 14. sboru by většině stačilo jen vykoupání převléknutí teplá strava a několik dnů klidu v odpočinkovém táboře, aby se dali do pořádku a mohli zpět ke svým jednotkám. K tomu ale zatím na Nové Georgii nebyly podmínky, a tak nezbývalo, než stovky neurotiku převážet na Quadal kanál. Griswold naplánoval zahájení rozhodujícího útoku na 25. července. Mezitím 172. pluk rozšiřoval předmostí na Lajané a poprvé také byly nasazeny lehké tanky námořní pěchoty. Dokud se tanky pohybovaly po provizorně upravených cestách, bylo vše v pořádku. Jakmile ale vjeli do džungle, jejich postup se zpomalil na půl druhého kilometru za hodinu. V terénu plném hřebenů a proláklin často vůbec nemohli nepřátelská postavení ostřelovat, neboť nedokázali v dostatečném úhlu zvednout anebo sklonit hlavně svých děl. Velké potíže působilo i spojení mezi tankisty a pěchotou. Tankisté námořní pěchoty nikdy neprodělávaly společná cvičení s pozemními pěšáky, za kterých by se ověřily otázky vyhovující komunikace. A nyní, když vzhledem k japockým ostřelovačům byly tanky nuceny operovat s uzavřenými poklopy a s úzkými průzory, bylo v džungli vidět jen velmi málo nemohli se s pěchotou řádně dorozumět. Po dvou dnech Griswold tanky dočasně stáhl s tím, aby byly užity až ve vhodnějším terénu. Na frontě 169. pluku zahájil 18. července generálmajor Sasaki protiúto. Přisunul s kolomba, Kolombangary posily, zaútočil na nejcitlivějším místě a hodlal přetnout zásobovací linie vedoucí z pláže Zanana. Nápor byl tak prudký, že Japonci pronikli až na velitelské stanoviště 43. divize, kde zničili i telefonní ústřednu, ale naštěstí přehlédli jednu linku spojující velitelství s dělostřeleckými bateriemi. Rychle vyžádaná přehradní palba, vedená do, nej, do nejtěsnější blízkosti vlastních linií a protisteč, provedená praporem, který Griswold urychleně vyslal, je nakonec zastavila. Po odražení dvou dalších pokusů o průlon k Zananě, Sasaki svoje jednotky stáhl, aby opět zaujali postavení na hlavní linii obrany. Zatím na severu, plukovník Ilversage poté, co obsadil Enogai, připravoval útok na přístav Bajroko. Průzkum, který měl zjistit rozmístění obraných postavení nepřítele, zklamal. Plukovník později v hlášení napsal. Většina hlídek nepronikla dostatečně daleko nebyly řádně instruovány a nebyly ani řádně vedeny. Lidky se dopouštěly vážných chyb v odhadech vzdáleností a směrů. Řada se jich vrátila neschopna říct, kterým směrem tečou řeky, zase v okolí nacházejí známky přítomnosti nepřítele, jaké jsou rozměry bažin, kterými procházeli. Kromě toho plukovník neměl ani mapy, ani dobré letecké fotografie a sílu nepřátelské obrany mohl pouze odhadovat. Nicméně i za těchto okolností nepříznivých rozhodl v ranních hodinách 20. července zaútočit se třemi tisíci muži. Postupující kolony se brzy setkali se silným nepřátelským odporem. Protože neměli ani těžkou výzbroj, zejména dělostřelectvo, ani leteckou podporu, ani podporu námořního dělostřelectva, ocitli se ve velmi svízelné situaci. Liversage, Liversage sice předchozího dne žádal Kvadal kanál o leteckou podporu, bylo mu však sděleno, že v tak krátkém čase ji nelze zajistit. Přestože námořní pěšáci prvního útočného sledu po maximálním vypětí dokázali prorazit vnější linii nepřátelské obrany, postup uvázal. Hlavní překážkou se staly početné japonské bunkry byly vyhroubeny v zemi, jejich horní část, vystupující nad terén 60 na nejvýš 90 cm, chránilo několik vrstev na sebe naskládaných klád z kmenů kokosových palem, obložených půl druhého až dva metry silnou vrstvou nalámeného korálu. Každý bunker měl několik palebných průzorů pro střelce a střílnu pro těžký kulomet. Vše bylo mistrovsky maskováno zeminou, trávou, popínamými rostlinami a listy. Američané se často ocitali pod těžkou palbou vedenou z těchto bunkrů a přitom je vůbec neviděli. Mohla je účinně ničit jen dělostřelba, ale nější, nejtěžší zbraně, které námořní pěšáci měli, byly 60 mm minomety a ani ty v mnoha případech nešlo užít vzhledem kluské, k luské, husté klenbě spletených větví, ve kterých vystřelované granáty předčasně explodovaly. Japonci vybudovali i síť vzájemně propojených okopů, kterými se přemysťovali tak, jak to situace právě vyžadovala. Večer bylo jasné, že útok ztroskotal a pokračování v něm by zastávající situace nepřineslo nic jiného než těžké ztráty. Liversage dal proto rozkaz k ústupu zpět k Enogáji. Do 23. července dorazila na Novou Georgii hlavní část citáté 7. divize v čele s generálmajorem Robertem Beichtlerem až 161. plukovní bojová skupina 25. divize. Následujícího dne zaujala všechna vojska určená k provedení útočné akce postavení ve výchozích prostorech. Všem jednotkám bylo nařízeno po zahájení útoku nepolevovat v tlaku na nepřítele, nezdržovat se jednotlivými izolovanými japonskými postaveními, ale obcházet je, držet pod kontrolou a ničit později. Útok měl být veden pěti pluky na frontě dvou divizí a hlavní role připadla 37. divizi. Ne 25. července v 6 hodin 10 minut ráno začalo ostřelovat nepřátelské pozice sedm torpedoborců fregatního kapitána ehm, Aleiga Burka. Po 30 minutové palemné přípravě patřilo dalších 30 minut letec. 254 letouny svrhly 250 tun tříštivých a zápalných pum. V 7 hodin zahájila útok 43. divize a krátce na to severně od ní vyrazily pluky 37. divize. 43. divize 43. divize pak použila plamenomet. Plamenometříci postupovali s pěchotou. S tvářemi začerněnými blátem se plazili až do vzdálenosti několika metrů od nepřátelských bunkrů a poté krytí palbou ručních zbraních je ničili. Šlo o strašnou a účinnou zbraň, která však měla i vážné nevýhody. Rozměrné a těžké vybavení vážilo přes 30 kg. plamenometříci se museli přiblížit až hodně blízko k cíli a přes veškerou opatrnost byli snadno zasažitelní neboť v konečné fázi užití zbraně byli nuceni se vstyčit. Proto také ztráty v jejich řadách byly mimořádně vysoké. Lidé boje probíhali po celý první den ofenzívy a nic nestratili na úpornosti ani v následujících dnech. Japonci se ze svých početných, dobře vybudovaných a zamaskovaných postavení zoufale bránili a američané s vynaložením všech sil postupovali jen o několik set metrů za den. Odolnost nepřátelské obrané linie dokumentuje fakt, že na 500, na 500 metrů dlouhém úseku fronty 103, 103. pluku se nacházelo 74 nepřátelských pevnůstek. Dne 29. července generál poručí Hermon zbavil generál Hesterna Hestela velení 43. divize s tím, že je Hester zcela vyčerpán a na jeho místo ustanovil generálmajora Johna Hodge, dosavadního velitele divize Amerikel. Hodge byl z kvadralkanálské operace zástupcem velitele divize a měl značné zkušenosti z bojů v džungli. Hermon v souvislosti s jeho jmenováním prohlásil, že jde o nejlepšího velitele divize, kterého pro tuto práci v celé oblasti má. Pomalý postup na Nové Georgii začal znervozňovat i velitele jeho tichomorského pásma admirála Holzeje. Vleklé boje o mundu vázely značné síly a bránili zahájení operací proti severní části Šalomounových ostrovů, konkrétně připravovanému vylodění na Buganvilu. Až od 1. srpnového dne se začala situace radikálně měnit. I když japonská obrana byla stále velmi odolná, intenzivní ostřelování dělostřelectvem, letecké útoky a neustávající tlak americké pěchoty vykonali své. V posledních dnech července se většina japonských postavení kolem Mundy ocitla v troskách a obraná linie se na řadě míst začala hroutit. Obránci měli těžké ztráty. Například mnoha rotám čítajících 160 až 170 mužů Zůstávalo kolem 20 bojeschopných vojáků. Řada nejschopnějších velitelů byla zabita. Polní nemocnice nemohly zvládnout příval raněných a nemocných. Zvrátit situaci se Japoncům nedařilo přes všechno úsilí a fanatické výzvy. Například velitel 229. pluku plukovník Hirata nařizoval svým mužům zabít za každého padlého Japonce 10 Američanů, a bojovat do posledního dech. Velitelství Rabalu ku podivu posoudilo situaci střízlivě. Již 29. července přidal štábní důstojník 8. lidstva generál Sakasimu rozkaz ustoupit, opustit letiště, odpoutat se od nepřítele a zaujmout nová obraná postavení na severovýchodě ostrova ve vnitrozemí. Sasaki začal svá vojska stahovat neprodleně, pouze na hřebenech východně od letiště zanechal menší oddíly s úkolem zadržovat nepřítele do doby, než bude ústup hlavních sil dokončen. Za této situace ve dnech 2. až 5. srpna američané dosáhli letiště a postupně zlikvidovali v okolí se nacházející poslední ohniska nepřátelského odporu. V odpoledních hodinách 5. srpna 1943 generál major Griswold odeslal admirálu Helsimu Depeši. Naše pozemní síly dnes dobily na japoncích mundu. Rozhodující bitva na Nové Georgii skončila.